e-shopu dvě mimořádné novinky. Máme knihu, Jsem žena, jsem bohyně. Je to výsledek asi dvouleté práce a fakt velmi rozsáhlého projektu. Najdete tam krásné ilustrace, fotografie, 13 archetypů, ženských archetypů ze slovanské mytologie a zároveň velice zajímavé a řekla bych ve skutku originální rozhovory s 13 zajímavými ženami z českého světa a z českého veřejně známé ženy. A věřím, že je to naprosto unikátní publikace svého druhu, která dokáže spojit jak krásu prezentace, tak i hloubku a fakt určitou mystiku, která samozřejmě k mytologii patří. Takže mám z toho obrovskou radost. A v návaznosti na to jsme vydali kalendář. Zatím to není kniha, kniha bude až příští rok, ale kalendář, který je plný naprosto fascinujících příběhů úžasných žen, které tvořily dějiny Evropy. Například tohle Anna Honzáková, což je první promovaná lékařka tady u nás, která se zasloužila i mnoho dalšími svými i charitativními teda výkony. A tady třeba je Mary Stopes, podobná dáma, ale z anglického prostředí. Zase jsou to příběhy, které jsou zde stvárněné pomocí velice krásných fotografií od Ivy Morven a které přenáší takové střípky inspirace, co všechno dokázaly ženy před náma a tím pádem, co všechno ještě a možná i víc dokážeme v dnešní o mnoho svobodnější době my. Veškeré výtěžky s obou produktů jdou na charity, které jsou pod patronátem ambasadorek tohoto projektu a já mám velikou radost, protože věřím, že to je taková krásná spolupráce, která jednak má edukativní rovinu, že si můžeme něco naučit, že vlastně můžeme fakt něco objevit a zároveň, že můžeme podporovat skrz ženy, kterým to není lhostejné, skrz vlastně jejich práci a jejich nadace tam, kde je to opravdu potřebné. Takže vřele doufám, že se připojíte k našemu počinu.